Vítejte u tohoto krátkého videa, kde bych vám rád v rychlosti představil naši aplikaci pro řízení projektů a pracovníků OnSync a ukázal vám, jak by vám mohla být nápomocná. To, co zde vidíte, je úvodní přihlašovací stránka, která obsahuje také jednoduchý registrační formulář. Ten by vám mohl pomoci jak s registrací, tak s náborem nových pracovníků, ale já se tedy rovnou přihlásím do systému jako administrátor. První stránka, která na vás vyskočí, je takzvaný dashboard. Výhoda toho dashboardu je, že si ho každý z vás může nastavit podle sebe, takže můžete přidávat nové widgety či panely, či ty stávající různě upravovat, mazat je, či s nimi hýbat. Můžete si všimnout, že na levé straně máme záložku práce, kde můžete vytvářet nové akce a projekty, na kterých pracujete a kontrolovat docházku. V pracovnících byste měli hlavně kompletní databázi všech vašich pracovníků, ve které byste mohli jednoduše filtrovat a nacházet ty ideální pomocí různých atributů, pohlaví, různé zkušenosti, dovednosti, dostupnost a tak dále. Ve financích byste mohli vytvářet faktury, kalkulace či cenové nabídky a vyplácet své pracovníky. Měli byste kompletní CRM všech svých klientů, se svými pracovníky byste mohli komunikovat a vést si různé celkové statistiky. Z toho dashboardu jsou za nás určitě dva důležité panely, probíhající a nadcházející akce, takže byste měli jednoduchý přehled o tom, které akce se konají právě teď a které vás čekají. Viděli byste vlastně také, kdy se akce koná, kde, pro jakého klienta na dané akci pracujete a kolik na dané akci máte lidí. Z vaší strany byste tady také mohli mít uvedeného vedoucího pracovníka či nějakou kontaktní osobu a jak můžete vidět, tak každý pracovník by u nás v aplikaci měl vytvořený detailní profil, který můžete jednoduše otevřít kliknutím na jeho jméno nebo si ho vyhledat zde nahoře ve vyhledávači. Mohli byste zde vyhledávat jak vlastně své pracovníky, klienty, tak také vlastně jednotlivé akce. O každém pracovníkovi byste měli osobní informace, stav jeho peněženky, různé zvýrazněné atributy, mohli byste nahrávat smlouvy či fotografie, kompletní docházku, různé události byste mohli vytvářet, atributy, my to rádi nazýváme digitální CV, takže veškeré zkušenosti, dovednosti, certifikáty a tak dále byste si mohli vést. Mohli byste si vést také zpětné vazby, vytvářet tudůčka a úkoly, které se musí provést a dokončit. Měli byste zde kalendář, který zde zesynchronizovat se svým vlastním, takže každý pracovník by potom dostával notifikace do svého osobního telefonu či počítače a také různé celkové statistiky o účasti, odpracovaných hodin a tak dále. To stejné, co byste mohli mít o pracovnících, můžete mít také o svých klientech, takže znovu základní informace o té dané firmě, personál, s kterým komunikujete, mít různé ceníky vůči klientovi, souhrn objednávek, pokud byste fakturovali, tak také souhrn faktur a evidovaných plateb a na závěr znovu nějaké finanční statistiky vlastně o spolupráci s danou firmou. Já pokud se vrátím na dashboard, tak bych vám ještě rád ukázal detail jedné akce, například zde festivalu. Jak můžete vidět, tak je to zde festival pro klienta Automoto na 5 dní. Já pokud se otevřu detail, tak zde vidíte, vlastně jaké pracovníky zde máte, nějaké informace o směně. Máme tu i vlastně mapu, která je vlastně propojena s Google mapami, takže přesně byste viděli, kde se daná akce koná. Mohli byste exportovat různé CSV dokumenty, set karty či timesheety a akreditace, a pracovníkům odesílat e-mail, SMS a novinky. A jak už jsem zmiňoval, tak byste mohli pro klienty vytvářet cenové nabídky na jedno kliknutí. Tak já vám jednu takovou ukážu. Jak můžete vidět, veškeré informace jsou zde nataženy vlastně ze systému, takže vlastně na základě vašich sazeb a ceníků vůči klientům se vygeneruje takto cenová nabídka. Ta aplikace je mnohem robustnější, nabízí toho mnohem více, takže pokud vás tohleto video zaujalo, tak nás neváhejte kontaktovat a my vám rádi naši aplikaci představíme více do detailu. Já moc děkuju a mějte hezký den.